večer, dámy a pánové, děkuji učtivě. Děkuji učtivě, dobrý večer. Děkuji učtivě, dobrý večer a přeji všem zamilovaným všechno nejlepší k svátku Valentína. Moji jsou zamilovaní, tak těm není třeba nic přát. To jsou období, kdy jsou lidi nejšťastnější a ještě mají svátek. Kdyby byl aspoň svátek nešťastně zamilovaných, o tom bych něco věděl. To by mohlo být někdy v období kolem dušiček, no. Zatím to není, ale teď máme hit ty balóny nad Amerikou a nad Kanadou. Takový nový balónový létání. Tam je nevýhoda, že anglicky, když je to létající neidentifikovatelný objekt, tak je to UFO. Takže přestože se o tom ještě neví řada podrobností, tak jeden z těch amerických generálů už řekl, že mimozemská účast je jaksi vyloučena, to ale bude sociálním sítím jedno. To uvidíte, co máme před sebou. Tam se objeví odborníci, protože to je výhoda sociálních sítí. Tam jsou odborníci na všechno, kdykoliv, kdokoliv a v kteroukoliv dobu. A uvidíte, co všechno se dozvíme, ať už bude pravda jakákoliv, protože co je dneska daleko větší ještě problém než ty balóny, je neidentifikovatelná létající pravda. Tu zjišťujeme těžko a tam se, myslím, možná k výsledku jen těžko dobereme.